Tak jo. Chceš být skejťák? Tak jo. Dobrý. Čau. Dobrý, čau. Ať to bude za tak za tisícovku, Vojto. Abyste byli skejťák, potřebujete základní skateboard, jedno jakýkoliv. A abyste byli hype skejťák, potřebujete Palace skateboard. Já to sloupnu. Dobrý, já to umím. To nejde. Jo, yes. Tady máte nálepku. Tak dávej. Tak já to mám, no, můžu? OK, mám tady Palace nálepku a skateboard. Normálně vemte Palace nálepku a nalepte to někam. To není vidět. Dobrý. A vidíte? Vůbec to není vidět, ale můžete říct, že máte Palace skateboard. Jedem. Jo, točím. Tady máme Palace skateboard, vidíte všichni. Vyrobili jsme ho před chvilkou, je to legit, kdybyste se ptali. A já vám asi ukážu nějaký trik. Skateuju už 2 roky. Je to skate Darkstar Palace, nevím. A asi vám ukážu rovnou nějaký trik, takže když se takhle rozeběhnou, tak to hodí. Takže asi dáme druhý pokus, to nebylo tak vidět. Takže, zase vezmeme skateboard. You need to stop everything. What are you doing with your life? Dobrý. Takže dáme další pokus, tam ten asi nebyl moc vydařený. Vezmeme skateboard. Takhle rozjedem. Takže, ještě jednou. Takhle se rozeběhnem. No, takže teďkon bude nějaký jako ultimátní skok, viď, Alberte? Yes. Jo. To vyjde. Ještě jednou. To půjde. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Tohle to je kvalitní. Fajt. Je. Yeah. V pohodě, já už jsem tam byl. Pak tady další. Tady propad Martin. No takže, teď dáme ultimátní další skok. Je to fajn. Okay. A když jste líní jako prase, tak aspoň s kamaráda můžete ve skateparku třeba takhle chillit. Jo, jako stačí vám k tomu jenom skateboard. Si můžete jen tak jezdit tady. No, Alberte. Tak já jedu, OK? Jo. Tak teď tady máme normální skok, prostě jdem na to. I'm gay! Jo, takže děkujem, že jste schvíli tohle video, je to vlastně o tom, jak se stát správně skaterem a nějaký tričky jako na konci, myslím, že nám to docela šlo. Byl tu s náma Albert. Jo. Jo. Je to lípek. Jestli se vám to líbilo, tak ne PE. Zajedeme si toto i s váma, jestli chcete. Jo. Jinak dejte like. Jo, a Instagramy jsou v popisku a když něco budete chtít, tak my vám to natočíme. Jo. Nebo si s váma zaskejtujeme. A sledujte tam nás tady.
Jo, sledujte nás. Díky. Čau. Dostávajte děti tam. Okay.